Při sčítání lidů se rozhodnu pro německou i českou národnost. Volím německou národnost. Já zakroužkuju určitě německou národnost. Pro mě je německá národnost hrozně důležitá v tom, že vlastně je to moje celá identita od malička a vlastně ta identita mě provází celý život. Já pocházím z čistě německé rodiny, oba dva rodiče, maminka i tatínek byli Němci, z Jablonce nad Nisou, doma jsme vlastně mluvili německy, takže pro mě jako ta německá národnost je daná a je jednoznačná. Mateřština němčina, německá kultura, německý prostředí, v kterém pracuji. Myslím si, že když se k té německé národnosti, která tvoří vlastně část té celé identity, té české, česko-moravskoslezské kotliny, že když se jí zřekneme, takže vlastně to jenom ochudí celý tenhle prostor. Myslím, že dneska už jsme dost daleko a víme, že se člověk nemusí rozhodovat jenom pro jednu možnost, ale může vlastně v sobě nést obě ty kultury, obě tradice, oba jazyky, a proto si myslím, že je super, že se člověk může rozhodnout jak pro českou, tak i pro německou národnost zároveň.